Dva měsíce před svými stými narozeninami přijíždí Philip Elgar jako obvykle do své kanceláře na Manhattanu přesně v 9. Myslím, že o důchodu nikdy vůbec nepřemýšlel. Říká, že do důchodu musí nejdřív pán Bůh. Podle mého, když si přeje, abychom žili a byli na světě do 110, tak to tak bude. Říká, takovou představu bych nesnesl, ale zároveň říká, že dokud se mu žije tak dobře jako dosud, tak proč ne? Není možné před ním promluvit na jakékoliv téma, ke kterému by neměl co říci, a proto je mimořádně povzbuzující trávit čas s člověkem takového ražení. A co říká? Prý, jen mě moc nefilmujte, nejdřív si musím dát kafe. Jeho myšlení je mladé, zajímají ho nové nápady. To není rys lidí, kteří stárnou. Má to štěstí, že našel druh biznisu, který se tak jasně hodí k jeho osobnosti. Miluje tu práci a má z ní potěšení. Celý život byl svým pánem a tomu pomohlo odolávat všem starostem a stresům, které z takovéto práce dokáží udělat velice únavnou záležitost. Myslím si, že když vás baví to, co děláte, udržujete se duševně svěží. To podle mého také musí přispívat k velmi dlouhému životu. Na cestě do práce si stepuju a kdo ví, co dělá Phil. Jsem přesvědčen, že Phil také a že se pořád stejně těší na to, co přinese každé nové ráno. Tak co pak to tu máme? No, 1997. Nepořádek na stole, znak génia. Philip Elgar. Století úspěchů. Přelom století, Boston. Philip Elgar se narodil nedaleko Lynn. Bylo to v listopadu 1896. Je pravnukem velitele týlu armád císaře Napoleona. Chodil jsem na střední římskokatolickou školu v Cambridge a šlo mi to docela dobře. Získal jsem stipendium na Harvardu. Tam mi to šlo taky docela dobře. Docela dobře znamenalo, že promoval s vyznamenáním jako chemik a rok studoval na nově otevřené obchodní fakultě. Tady si také vypěstoval celoživotní vášeň pro harvardský fotbal. Pamatuje si na mužstvo Harvardu a Yale z roku 1914. V New Havenu jsme ve výročním zápase rozdrtili Yale, říkáme my. Když v roce 1917 promoval, zemí se hnala vlna vlastenectví. Carré vstoupil do armády Spojených států a stal se kadetem nově vytvořeného leteckého oddílu. Za první světové války sloužil ve Francii jako pilot a jeho úkolem bylo dopravovat letadla na frontovou linii. Velice dobře si pamatuji na jedinou opravdu nebezpečnou situaci, do které jsem se dostal. Dostal jsem se s letadlem nahoru a při startu mi odešel motor. Naučili mě, a to jsem uměl perfektně, že když poletím rovně, pořád dopředu skončím na stromě nebo tak něco. Jestliže se bez motoru otočíte, sklouznete po křídle a zřítíte se a zabijete. Tak jsem to otočil a dostal jsem se z toho. Štěstěna ho provázela i nadále, když se seznámil s Florence Elizabeth Osgood, s Betty, se kterou sdílel 63 let manželského života. Byla báječná. Říkal jsem si, že byla na 99,99% dokonalá. Proč ne na 100? Jenom Bůh je zcela bez chyby. A pak jsem si řekl, že ona je opravdu dokonalá a pořád si to ještě myslím. Potkali mě velké věci. Byl jsem docela úspěšný v obchodu, ale své manželství považuji za ten nejúspěšnější podnik, do kterého jsem se kdy pustil. Philip Carré začal po válce pracovat jako reportér pro Barron's Financial Newspaper v Bostonu. Pracoval zde přímo pod vedením samotného C.W. Barrona. Díky své práci se dostal přímo do těsné blízkosti těch, kdo realizovali nejnovější myšlenky světa finančnictví. Byl jsem u toho, když jeden ze zakladatelů Massachusettského investorského trustu přišel za šéfem popovídat si o nápadu založit otevřený podílový fond. Tehdy se tomu ještě tak neříkalo. Investorský trust, tak se to tehdy jmenovalo. A já jsem ty diskuze, které trvaly několik týdnů, poslouchal a řekl jsem si, to je tedy docela zajímavá myšlenka. Myšlenka, kterou si přivezl sebou do New Yorku, kde se stal makléřem společnosti Blight, Witter a spol., předchůdce makléřské společnosti Dean Witter.
Tehdy založil investorský trust s 25 tisíci dolary, které dal dohromady za pomoci rodiny a přátel. V raných počátcích fondu, kdy začínal sbírat peníze, se klienty stávali ti, s nimiž měl osobní kontakt. Přátelé, rodina, instituce, kostely a charitativní organizace. Do roku 1928 se z Fidelity Investment Trust stal Fidelity Investment Associates. V portfoliu byly akcie řady domácích společností, ale také akcie zahraniční a obligace. Bohaté dny Wall Streetu z konce 20. let však netrvaly dlouho. Později přišel velký krach. Reakce Phila Carré byla pro něj zcela příznačně nahony vzdálena zoufalství a malomyslnosti. Bylo to velice vzrušující a myslím, že lidé byli něco jako rozjaření. Přicházeli o své papíry, ale byli dychtiví se toho účastnit. To, co se seběhlo pak, bylo samozřejmě strašné. Ale pro fond, který později změnil své jméno na Pioneer Fund, představovala 30. léta mnohem lepší časy než pro Wall Street jako celek. Pioneer Fund navzdory probíhající depresi nikdy nevynechal výplatu dividend. Carré neúnavně jezdil po státech a sám osobně vyhledával investory a investice. Zastavil jsem se v Omaze, abych navštívil přítele, na jehož jméno si už ani nemohu vzpomenout. A zatímco jsem se procházel městem, navštívil jsem několik makléřů, kteří tam měli kanceláře. Jedním z nich byli Buffett a Fork. Buffett byl takový přátelský typ, jako bývala většina lidí na západě. A on mi dal tip na dvě společnosti, o kterých si myslel, že jsou zajímavé. Jednou z nich byla Wright Brothers. Lidé dosud v této době neslyšeli nic o bednářství Wright Brothers. Na Wall Streetu byste nenašli 10 lidí, kteří by znali alespoň jméno firmy, ale Phil si zjistil, jakou má fundamentální ekonomickou hodnotu a osobně vše prověřil, osobně zjistil, čím se opravdu zabývá a jaké je její vedení. Nikdy nespekuloval na cenu akcie, nikdy nekoupil akcie jen proto, že byly módní a bylo módou je kupovat. Kupoval akcie tak, jako se kupuje celý podnik a tak se to má dělat. Přináší to zisk tím spíše, když to dělá člověk, který je takovým inteligentním a pilným odborníkem, jako je Phil. Jedním z nejlepších obchodů, které jsem kdy udělal, byla koupě akcí malé cukrovarnické firmičky z Kuby. V roce 1939 jsem předpokládal, že jedna věc, po níž bude v době války vždy velká poptávka, je cukr, protože je to velice koncentrovaná forma potravy. Takže jsme začali kupovat. Cena šla nahoru a přikupovali jsme. Cena dál stoupala. Někdy v 50. letech jsme začali prodávat. Posledních 10 akcí jsme prodali po 200 dolarech za kus. Původní cena byla 1¾ dolaru za kus. Vydělal na tom jmění. Podle mého názoru to bylo to nejlepší, co kdy Pioneer Fund předvedl. Díky tomuto úspěchu se Pioneer Fund dostal do povědomí investorské veřejnosti. Poválečný hospodářský rozkvět přinesl expanzi pro otevřené podílové fondy jako celek a také pro Pioneer Fund. V roce 1963 Philip Carré prodal společnost Pioneer svému kolegovi a příteli Jacku Coganovi. Měl ty nejdůležitější vlastnosti. Při mnoha příležitostech jsem již řekl, že je to jen zdravý rozum, který nás dovede k výsledkům. I filozofové tak hledají základní principy. A Phil je tak hledal. Jedním z principů, který při koupi akcí uznával, bylo to, že společnost musí být fundamentálně silná, finančně zdravá a musí mít dobrý podíl na trhu. Vydělal jsem dost peněz na luxusní mídle Neutrogena. Objevil jsem ho v koupelně v jednom bostonském hotelu, kde ho dávali do koupelen. Koupil jsem balík akcí a nepustil je, což se vyplatilo, když výrobce toho mídla koupil Johnson & Johnson. Všichni přiznávají, že Phil uměl akcie držet velmi dlouhou dobu. A vývoj ceny nebo fúze, které cenu hnaly nahoru, mu dávali za pravdu.
Pioneer Fund i nadále přinášel svým klientům dobré výnosy. Vzdoroval i druhé velké recesi a propadu kapitálového trhu v letech 73 až 74. Teorie Filipa Carre, že je nutné při nákupu akcí především zkoumat ekonomický fundament emitenta, se potvrdily. To bylo posilováno i tím, co on sám nazýval pozitivní životní přístup. Jeho optimismus našel spřízněnou duši v dlouholetém příteli, kterým byl doktor Norman Vincent Peale. Pamatuji se, jak Norman přišel domů z klubu a říkal, byl jsem tam s Philem Carré a bylo to báječné. A já jsem řekla, Normane, kdo je to Phil Carré? No a on mi odpověděl, to je ten největší mozek na Wall Street. Tak jsem mu tedy řekla, tak toho se pěkně drž. Myslím si, že pesimismus je strašná věc a pozitivní myšlení je jedině správné. Napsal jsem disertační práci, která je součástí knihy nazvané Destruktivní síla negativního myšlení. A řekl jsem to doktoru Peelemu, ale on s tím nechce mít nic společného, nechce ani pomyslet, že existuje něco jako negativní myšlení. Optimismus může také sloužit jako vysvětlení toho, proč Carré tak zbožňuje potemnělé nebe při úplném zatmění slunce, které může ostatním připadat zlověstné. Říká, že úplné zatmění slunce je jakýmsi polonáboženským zážitkem. A já, protože jsem s ním při 4 nebo 5 zatmění byla, musím připustit, že chápu, co tím myslí. Viděl jsem všechna zatmění slunce, za kterými jsem si mohl dovolit dojet, což v posledních letech znamenalo v podstatě kdekoliv. Spousta lidí by kvůli tomu, aby zatmění viděla, nepřišla ani na druhý konec ulice, ale já si myslím, že je to překrásné. Kariéra, ve které byl čas na cestování po světě za zatměními slunce, také zahrnuje řízení měďařské společnosti a předsednictví v jednom vydavatelství, stejně jako oddanost rodině, přátelům, kostelu a dobročinnosti. Používá anglicky nespisovné rčení, že každý je jedinečný, ale někteří lidé jsou jedinečnější než ti ostatní. Myslím si, že můj otec je opravdu jedinečnější než skoro všichni ostatní. Připomínal mi takovou modlitbičku. Pane Bože, dej nám trochu slunce, dej nám trochu práce a milý Bože, dej nám spoustu legrace. To je Phil Carré. Oslavujeme Filipa L. Carré, jeho vizi a jeho prvních 100 let.